Zdarec, já vás vítám u dalšího videa a u další recenze. Dneska se podíváme na BKS Ellipse. Jedná se o MTL lomeno RDL RTA Atomizer s průměrem 22 mm s kapacitou 4 ml. Máme tady výměny vzduchové vložky, takže regulace vzduchu je pomocí vzduchových vložek. Dohromadých máme 5 v balení. Co je na tomhle Atomizeru taky zajímavý? tak jsou kotelny, které najdete v balení. Dohromady máme tři. Každá kotelna má trošičku jináčí vlastnosti, známe to z Hyundai atomizérů. Já jsem tenhle Atomizer testoval de facto celý měsíc, nahradil jsem svoje oblíbený RTAčka, který jsem použil, ať to bylo třeba Millennium a podobně, tak jsem použil pouze tohle, abych si na ten Atomizer zvykl. Našel jsem na tom Atomizeru nějaké věci, které mě hrozně moc rozčilují a je spousta věcí, které mě na tomhle Atomizeru baví, a musím říct, že mi ten Atomizer vyhovuje. A to jsem vám řekl všechno na úvod, a chtěl jsem si to nechat až na později, ale trošičku jsem se rozkecal, takže jdeme na stůl. A v balení máme Atomizer, další dvě kotelny, takže dohromady máme tři kotelny a mají název Quasar, Pulsar a Blazar. Pak tu máme servisní balení, obsahující jak těsnící kroužky, náhradní šroubky, tak vzduchové piny. Máme tady dohromady pět airpinů a máme tady průměry 1,2, 1,3, 1,4, 1,5 a 1,6 mm. A samozřejmě nesmí chybět návod. Průměr atomizéru je 22 mm. Na spodní straně si můžete všimnout vzduchové vložky, Máme tady pěkně v pinu a, a tahle vzduchová vložka je s průměrem 1,2 mm. A tím pádem rovnou navážu na regulaci vzduchu. Není tady žádná, nemáme tady regulační kroužek, ale vzduch regulujeme pouze pomocí té vzduchové vložky. Kapacita atomizéru 4 ml a plnění je tady spodní. Úplně nahoře najdeme náustek typu 510 a ten náustek jde ještě rozšroubovat máme pak jak kdyby základnu toho náustku a můžu ho celý rozšrobovat. Samozřejmě můžete nahradit za jakýkoliv svůj. Co se týká téhle kotelny, ty kotelny se rozdělují vzhledově, už jenom když se takhle podíváte, podle hvězd, podle počtu hvězd. Tahle je základní, máme tady šest cípů hvězdu a jedná se o kotelnu s názvem Pulzar což je kotelna, která je v základu a která mě ze všech kotelen nejvíc vyhovovala. Co se týká materiálu, tak samozřejmě atomizér je z nerezu 316. Takže po designové stránce si myslím, že to je velice pěkný atomizér, i když je tady pár neduhů, pár věcí, které se mě tady úplně moc nelíbí. No a podíváme se na základnu. Aby se k ní dostal, tak tady potřebuji našroubovat a jednoduše stáhnu. Tady je základna, tu dáme stranou a tady je kotelna. Velkou nevýhodou zrovna téhle kotelny, kterou máme v základu, tak jsou ty drážky uvnitř. Samozřejmě je to výhoda skrz chuť, ale nevýhoda je to pro čištění. Opravdu se hodně blbě čistí. Já jsem to schválně důkladně neleštil, protože si musíte vzít vatičku, jako ten uchošťour, a pomalu a postupně čistit ty drážky. Takhle to vypadá, když to vytáhnu rovnou z zvuku. Takže to musíte dát péči. Co se týká skla a výměny u těch kotelen, tak stačí pouze zatlačit a stáhnout. Jo? Tady vám to drží na těsnicích kroužcích. No a to je celá rozborka. Tady není potřeba něco dál ukazovat. A rovnou se podíváme na dvě kotelny, které máme v balení. A můžete si všimnout, že máme různý počty cípů těch hvězd. Tady máme 2, 4, 5. Si dobře počítám. 1, 2, 3, 4, 5. A tady myslím, že 7, 2, 4, 6, 7. Jo, takže tohle jsou základní rozdíly, podle kterých je samozřejmě poznáte. Myslím, že to není vůbec špatný nápad. No a pak se podívejte dovnitř. Jo, konstrukce toho vnitřku je u těch všech kotelen rozdílná. Samozřejmě si přijdete na to, co vám nejvíc vyhovuje. Mně se osvědčilo chuťově asi nejlíp na tabákovky, tady tahle základní, která už tam byla. A zkoušel jsem i, i jsem zkoušel hodně ochucený sladký tabák, spíš do stylu dezertovky a ten mě vyhovoval tady z té pětky. Jo, tady to taky nebylo špatný. Zas tak extrémně zásadní rozdíly jsem tam neviděl, ale je to, je to, samozřejmě na tom, jak vnímáte, jak vnímáte chutě. Není jsou to všechny kotelny, ještě si samozřejmě můžete kotelny dokoupit. Ještě tam minimálně jedna, která by měla být vhodnější ještě víc na tabákovky, než je tahle. Ale moc se mě líbí, jakým způsobem to mají zpracovaný ty kotelny a jak to mají odlišený. Mají to opravdu moc pěkně udělaný. O těch kotelnách si můžete na internetu zjistit dost informací. Já když to vezmu takhle, co jsem si já tady dohledal na jednom webu, tak pěticípá hvězda, malá komora s dvojitou konicitou a dostatkem osely kolem pro postupné zahřátí a udržení tepla. Pak tam mám info o té šesticípé, což je ta základní, Jo, pulzár, středně velká radiální komora a chladič nahoře pro konstantní zprávu tepla. No a pak máme tu sedmicí velká plochá komora a tenčí ocel kolem. Vynikající zpráva tepla i při vyšších výkonech. Takže tady máte uh, takové jako rozdělení uh, dle, dle výrobce, co se týká samotných uh, kotelen. No a já přejdu k jedné věci, která mě tady hrozně moc vadí. A trvalo mě opravdu minimálně týden, než jsem si na to zvyknul, a to je spodní plnění. Já bych s tím neměl problém, protože tady je docela dostatečně velký prostor na lahvičku, abyste ho podel dali, jo, abyste tam spustili ten likvid, tam s tím problém nemám. Ale s čím jsem měl problém, tak je právě tvar té kotelny a tvar té základny. Jo, tady ta elipsa. Já v tom opravdu v tom nevidím nic extra. Ne, nevidím v tom důvod, proč by to tak mělo být, že by to bylo v něčem lepší, jak u standardního nomekulatýho atomizéru. Já v tom vidím akorát pro mě obrovskou nevýhodu. Viděl jsem jako obrovskou nevýhodu, že když jsem fungoval, jo, vemte si, že máte takhle na módu, máte ten atomizér a otáčíte to, tak trefit Jo, abych se do toho dobře trefil. Jo. Dělalo mi to ze začátku velký a, velký problém. Samozřejmě, když se na to takhle člověk podívá, jo, tak to trefí. Ale z když jo, chci dělat něco rychle, jo, nedívám se na to, nemám čas, tak a, trefovat prostě ten a, ten tvar. Je to opravdu o zvyku, ze začátku mě to hodně vadilo. No a, a tady máme tu samotnou základnu, kterou máme tady v tomhle prazvláštním tvaru, který prostě není úplně jakože standardní u základního atomizeru, tady ta elipsa. Líbí se mi, že tady máme plochý šroubky, je tady i dostatečně velký bazén, jo, na to, jak je ten atomizér malý, jak je tam malý průměr, tak bazén je tam dostatečně velký a uprostřed můžete vidět tu vzduchovou vložku. Jediná možnost, jak tady regulovat vzduch, je pomocí té vzduchové vložky, kterou vyměňujeme ze spod. A ta výměna je extrémně jednoduchá. Já to celý jenom povolím a vytáhnu celou vzduchovou vložku. Jo, to je ta jedna dvojka. Já jsem používal nejvíc tady tu jedna dvojku. Musím říct, že jsem byl s ní spokojený. Zkoušel jsem všechny vzduchy a ta jedna dvojka, jakože nejutaženější, mě sedí nejvíc. Protože jedna tři, jedna čtyři je už na mě zbytečně vzdušný. Vůbec by mě tady nevadilo, kdybych tady měl i 1 mm, jo, kdybych měl 0,9 a podobně. Myslím si, že to je zase v možnosti jako dokoupit vzduch, protože jsou sady těch vzduchových pinů, takže můžu dokoupit. Takže s tím asi úplně není žádný, žádný problém. Půjdeme to osadit. Co se týká osazení, tak je tady super věc opěrka pro trn. Jo? Že tady máme to vybrání, aby jsme položili trn. Zkoušel jsem do tohohle atomizeru za měsíc testování nespočet drátů. A musím říct, že to je atomizer, u kterého mě vyhovuje úplně jednoduchý drát. Což je takový jako spíš u mě nevýdaný, protože málo kdy používám obyčejný dráty. Takže já když si to takhle opřu, Jo, já mám několik možností, jak to, jak to osadit. Takže já se tady tak obtočím. Jako fakt to nemusím, tenhle styl, styl osazování. Ono je to samozřejmě o rukách, jo. Je, to, je, to, rukama. Já zrovna nepatřím k těm nejšikovnějším, takže je to rukama. Málo kdy to osadím, aby to byla nějaká jako nádhera. Ale musím říct, že pokud jste šikovní, jo, nejste na tom jak já, tak to osazení není problém. Pro mě je vždycky největší problém obtočit to, aby mě to celý, celý nevypadlo. Jo, ale je to opravdu, je to jenom po rukách, jo, o ničem, o, ničem, jiným. Tak, pořádně dotáhnu. Já spíralku vyžavím. potřebuji samozřejmě, aby mě žhavila od středu do stran a jakmile mě bude žhavit tak, jak má, tak dáme vatu. Osazení vatu je u tohohle atomizeru, řekl bych, bezproblémový nesetkal jsem se s žádnýma potížema takže bez problémů prostě já nechci používat jak velice často a rád používám jednoduchý ale není to složitý tak pomalu si tam protáhnu vatu tak to bude stačit stáhnu si to dolů tady si se střihnu takhle tady si taky střihnu tak a teďka kolik Kolik budu potřebovat? Stáhnu si to dolů až ke vzduchu, k tomu vzduchovému otvoru, jo, který máme tady. To udělám na druhé straně. A z vatu vložím do připraveného bazénu. Tady ta strana je víc taková jako načechraná, ale vůbec ničemu to nevadí. Jo, tady ta elipsa. Tak. pěkně to tam uhnízdím. Jo, vidíte, jak se krásně zaplnil ten bazén tou vatou. Použiju svůj nejoblíbenější tabákový liquid, Noid Mixtures, o značky Infamous Tobacco. Tak, zakápnu bazén. Zakápnu spirálku. doporučuji, vždycky, když atomizer umíte, tak trošičku před likvidem i to těsnění. Tak, teďka se pustíme do plnění. Víte, že to dávám pěkně po straně a s plněním není problém. Samozřejmě mohlo by to být o něco lepší, ale nevidím v tom upřímně žádný problém v tom plnění. No a teďka jenom otočím zůru nohama a to je to, co jsem říkal. Teďka musím hledat, abych to trefil, takže pomalu otáčím. Kde to mám? Podívám se. Tak, mám to tam. Samozřejmě nehrozí tady žádný protýkání likvidu, jo, toto to je z toho plnění, takže se nemusíte bát. A všechno funguje, jak má. Zestuluji to všechno a jdem si z něho zavapovat. Co mě na tomhle atomizeru vadí, to jsem vám řekl, to jsem vám ukázal. Je to jenom jediná věc a to je tak, že když mám ten atomizer, prostě ho plním, tak trefí se na tu základnu. Jo, Je to možná opět mojí nešikovností, ale dělá mi to problém. Jo. Ten tvar té kotelny a té základny není to úplně jako ideální na trefit jo? Je to, je to za mě tak jako trošku nesmysl. Ani nevidím žádný benefit v té elipse, prostě v tom tvaru. Samozřejmě výrobce tam vidí určitě ten benefit a takový ti zarytí milovníci toho atomizaru ho tam samozřejmě taky vidí. Ale já ze svého pohledu, člověka, který otestoval spoustu atomizáru, tam žádný extra benefit nevidím. Zpracování atomizaru je za mě velice slušný. Opět mínus je k té základní kotelně, která tam je, která mě teda vyhovuje mezi náma úplně nejvíc, tak čištění té kotelny, protože v těch drážkách to všechno zůstává. Samozřejmě i na povrchu toho atomizéru, jo, ve všech těch zářezech vám zůstává nachytaný prach, jo, pokud jste čuněta, tak vám tam ten prach zůstane na furt. Já to mi čistím vždycky při novém buildu v ultrazvuku, ale tu kotelnu právě s těma drážkama musím vyčistit ještě úplně jakože zvlášť. Jo, nestačí to jenom tak klasika vytřít. Co bych vám k tomu řekl? Je tady perfektní kapacita regulace vzduchu pomocí vzduchových vložek, funguje to dobře. Jo, já, já mám tu jedna dvojku a jsem potahově maximálně spokojený. Mohl bych, možná bych snesl nesl jedna, jedna nebo 1.0, jedna ale já jsem si zvykl na ten potah s tou 1.2. Já to mám tak, že si zvyknu na ten potah tak už se mě nechce měnit. Zkoušel jsem ostatní vzduchový vložky, ale na mě už to je pak moc vzdušný a přechází to do toho RDL. -ka. Co se týká samotné základny, líbí se mi hloubka bazénu jo, a osaditelnost vatou, to je za ně perfektní. Osaditelnost spirálkou uh, není, to, není to můj šálek čaje, jo, můj šálek kávy. Uh, nemám rád tenhle styl osazování, kde vy prostě musíte ten, ten drátek zahnout. Já mám v těch rukách tak jako úplně, úplně mě to nefunguje, jak bych si představoval a občas mě prostě vyskočí ten drátek nebo povolím až moc ten šroubek. Je, je zbytečně složitá pro lidi, kteří nejsou úplně jako nadaní jo, těma rukama. Takže já nemusím tenhle styl základny, ale není problém to osadit. Abyste se, nemusíte se toho bát, a i pokud jste začátečníci, prostě tam jenom omotáte ten šroubek, chytnete ho ten drát je te chytnete tím šroubkem. Takže to problém to problém není, ale jak říkám, přiznávám to, prostě nevyhovuje mi to. Ale to je všechno. Přejdeme k těm nejvíc pozitivním věcem a to je potah a chuť. Chuťově za mě ten atomizer skvělej. Já jsem tam zkoušel i právě, že ochucený tabák, jakože víc do sladka jako do desertova, kde jsem zkoušel ty další dvě, dvě kotelny, nějaký rozdíl tam tam je, ale nemůžu říct, že by to pro mě bylo tak moc zásadní, jo, co se týká toho daného likvidu, že bych říkal, je, potřebuji tuhle základnu, teda tuhle kotelnu a na tenhle likvid tuhle kotelnu. Mně nejvíc vyhovuje tím chuťovým projevem ta, co je tam nacvaknutá. ta je prostě ta základní, jo, kterou už máte předinstalovanou zbalení. Takže chuťově jsem maximálně spokojený. Co tady mám svůj, svůj tabák, jo, Noit Mixtures Tobacco, což je tabákovka s oříškama. Mám to naložili tady přes dva měsíce, tady tuhle lahvičku a perfektně mi to vykresluje ty tóny toho tabáku a i ten oříšek je tam příjemně sladký a je tam dobře cítit. Takže po chuťové stránce s tímhle atomizerem nemám žádný problém. Potahově jsem si na něho zvykl, vyhovuje mi. Tady mám Millennium, Určitě to není atomizér, který bych řekl, že je pro mě lepší jak Millennium, ale uh, dal bych ho, dal bych ho do, do takového šuplíčku k těm lepším atomizérům. Jo? Je to atomizér, který je velice slušný. Uh, myslím, že vás příjemně překvapí uh, chutí, překvapí vás i uh, tím potahem, budete spokojeni. Dostanete opravdu hodně muziky. Dostanete opravdu hodně muziky. M můžete si to vyladit těma kotelnama, můžete si uh, pořídit další kotelnu, můžete si pořídit další vzduchy můžete si to překopat, to příslušenství je opravdu hodně. Takže za mě to atomizer, který je krásně nadizajnovaný, takže má opravdu krásný design a je perfektně funkční. Chybu s ním neuděláte, nebudete s ním určitě zklamaní. Jako ten chuťový projev i ten potahový to je tady skvělý. Určitě to není tak, že bych si řekl, ježiš, já nemám teďka milénium, já si to neužiju, Když bych vám to měl úplně říct jinak, kdybych neměl milénium, tak po tom měsícu, co jsem ho používal každý den, jsem si na ten atomizer tak strašně moc zvykl, že bych nepotřeboval žádný jiný. Řekl bych, že to je takový hodně dostupný, hodně dostupný high-end. Hodně dostupný high -end. A pokud bych mu měl dát palec nahoru nebo dolů, tak určitě palec nahoru. Pro dnešní video to bude všechno. Napište mi do komentáře, co na to na říkáte, jestli se vám líbí nebo se vám nelíbí, jestli ho máte a používáte, tak jaká základna, já nevím, proč řeknu základna, jaká kotelna vám nejvíc vyhovuje. Nezapomeňte odebírat tenhle kanál, pokud se vám moje videa líbí a samozřejmě můžete podpořit na Patreonu. Mějte se a u dalšího videa zdarec.